Nazdar! Vítám vás u další recenze a dneska si zrecenzujeme Impact Whey Protein od MyProteinu. Toto video se bude skládat ze 3 bodů. Vstřebatelnost, složení, chuť nebo rozpustnost, dejme tomu. Ale nejdříve si povíme něco o dostupnosti tohoto proteinu na českém trhu a o ceně. Je to další protein z řady vlastně cena výkon. 1 kg proteinu od MyProteinu seženete za pouhých 450 korun na jejich oficiálních stránkách, což je nějakých 18 euro. Takže myprotein.cz nebo myprotein.sk. Potom je ještě myprotein. Jak jsem říkal, je vlastně e-shop pro Česko i Slovensko, tudíž je to dostupný v Česku i na Slovensku. Dováží se to sice z Velké Británie. Tak, když se přesuneme na složení tohoto proteinu, je to úplně to samý, dejme tomu jiná příchuť, liší se to fakt v jednotkách gramech. Na jednu odměrku 25 gramů proteinu vlastně to obsahuje 21 gramů proteinu, super, 1,3 gramů sacharidů a 1,9 gramů tuku. Od této značky používám tak čtvrtý protein. Se střebatelností jsem neměl nikdy problém, jenom chuť mě trošičku zklamala bohužel u všech proteinů. Jinak, když se podíváme na pěnivost nebo tak různě na rozpustnost proteinu, tak tady máme jahodu a máme tady chocolate caramel takže musím říct, že ta jahoda trošku pění, ale tak s tím se dá nějak srovnat. A ten chocolate caramel sice nepění, ale zase od toho hůř se rozpouští o něco. Můžeme si předvést tu pěnu, takže vezmeme si shaker, který samozřejmě od MyProteinu je taky, jenže ty shakery mají, dejme tomu, nekvalitní, nebo shakery přímo ne, ale ten potisk je nekvalitní. Tak. Dávám 250 gramů vody, ale na obale je napsáno doporučené 150 až 300, což je, dejme tomu, akorát. A je to na zdraví. I love protein. I love protein too. We know you love protein. Protein rocks. Awesome. Protein rocks. Protein. Jakou příchuť bych vám vlastně mohl doporučit? Pokud se jakoby na to ovoce nebo takto, na ty ovocní proteiny, tak určitě tu jahodu, tu krémovou jahodu, je to taková spíš jakože, není to úplně jako lesní jahoda, že by to bylo chutnalo nějak tak, ale takový fakt, jako kdybyste jedli možná zmrzlinu jahodovou. A z těch jakoby těch čokoládových, hoříškových nebo takovýhle prostě příchutí, tak bych vám určitě doporučil peanut chocolate, což je vlastně nějaký jakoby oříšek a čokoláda, dejme tomu. A to byl můj první protein od MyProteinu a byl asi nejlepší z těle, co jsem měl od těle příchutí. Bohužel. Nezapomeňte lajkovat, komentovat a sdílet. Já se s váma loučím a u dalšího videjka. Čau!